na kterých se to můžou a není to jenom ta ta diskuze, která prostě probíhá mezi studentama normálně v Evropě, ale tady máte extrémní účastní s těma lidma a spousta věcí byla úplně nenapadla, kdybych možná mohli mluvit třeba Another thing they are very nice men. They're very nice. Yes. But in Canada, they're not very nice men. They look at me. Yeah, they're not very nice. They can't call a woman female. Myslím, že to vlastně budu pamatovat celý život. Hodně dárků musí vyměnit, prostě a i knížku, jak mají s jejich fotkama, jak se dostala věnováním a pozvání do Kení. Jeden je tam prostě sňatek, takže a 12 dětí k tomu, takže ale jinak prostě to je zážitek na celý život. A to naštěstí. Ty se umíš hezky koupat, no, Ferdí. Ahoj, Ferdičku, ty se krásně koupeš, viď? Ty se koupeš, viď? No jo, to je paráda, viď? No to je paráda takhle se koupat, viď? No jo, teda to je zážitek, viď? Že jo? No ty teď jsi mokrý jak slepice, viď? Jak slepice jsi mokrý, no jo. Krásnej seš teď, no jo. No to víš, že jo, jsi krásnej. No jo. Krásnej seš, no. Jsi mokrá slepička, viď? No jo.